už ho doplňují také spoluhráči. Z pardubické řady Průcha a Koukal. A Hemský připravuje první šanci. Průcha! Koukal tam ještě byl a znovu z otočky zkusil vypálit. Plekanec. Obchází Kukonená situace 2-1. Plekanec! Vehanen jeho šanci pokryl, ale český kapitán znovu ukázal svou šikovnost osobních soubojů. Čas 7-3 Česko-Finsko v Brně 0-0. To ale zatím nefunguje a Češi mohou dokonce zaútočit. Vondrka, Průcha. Průchova střela, Vehane. A další šance, Kousa. Štěpánek. Na krok Štěpánka. V zápase prakticky Finové zatím neměli bůh jaké šance. Štěpánek měl dobře připravenou lopačku přesně na místo. Ček. Průcha. Hemský. Finové jsou kompletní. Mikko Koivu opustil trestnou lavici a krásná kombinace. Nevinová parádní přihrávka. Ondřej Němec otevírá skóre. Tak snad pro tohle je dobře, že Petr Nedvěd ve 40 letech ještě pokračuje ve velké reprezentační kariéře. A Ondřej Němec mu mohl poděkovat za nádherný pas. A krásná přihrávka. Sledujte Petra Nedvěda, jak se dívá na Hemského. Rozhodně se nedívá ve směru, kde najíždí, kde se přiblížil Ondřej Němec. On tak za tou obranou, jako byl skrčený jako partizán. A objevil se tam přesně v momentě, kdy Petr Nedvěd mohl načasovat tu přihrávku přes brankoviště. To zakončení už bylo. Vůbec nedaří. Kašpár. Pěkná střela. Finského brankáře Vehanena a dává přesilovce gol. Čas 16:51. Před zápasem jsme se bavili o jednoduchosti hry Lukáše Kašpara. On nikdy se nevymýšlí, nehledá nějaké klišárny nebo přihrávky. Zajede do útočného pásma a zkusí tvrdou střelou, tentokrát příklepem. No, to tohle si Vehanen nedá tak úplně za rámeček, pokud se mu převalil přes lapačku do branky. Po golech Lotyšsku a Německu přidává Lukáš Kašpar třetí branku v této sezóně. Finové byli v převaze a teď pozor na Koiva, jeho střela a připravený Štěpánek. Vietanen. Ještě jsou Finové v útočném pásmu a Štěpánek teď měl štěstí. Ta střela byla tečovaná. Menpe mířil od modré čáry. Ze střídačky Vondrka. Nedvěd je dobře rozjetý. Jeho střela zápěstím. Vehanen vyráží. Menpe. Štěpánek. A teď je hodně dobře, že udržel puk, nakládal. Okamžitě sroloval do brány Mika Koiva. No, Koivu tam stál hodně nebezpečně, snažil se tečovat tu ránu těsně před Štěpánkem. Ale vůbec nebylo špatné nahození, vždycky, když se to prohodí až před branku, je to nebezpečné. Před Štěpánkem sice nikdo nestál, ale Koivu tam byl nepříjemně připraven tečovat. Teď jste viděli jeho hůl, jak prosvištěla kolem kotouče. V tísni, dobře, Plekanec zasáhl do finské souhry. Jussi Jokinen, Menpe pálí, Štěpánek vyráží a Petružálek a Novotný vystřídali. Kukonen. Štěpánek zasáhl, ale potom nikdo ten puk nedojel a Petrel dává gól. Překvapil nepřipravenou obranu a v čase 26:43 snižuje na 2-1. Byly té přesilovky hodně aktivní a teď tam vznikl takový chaos. Zmatek v našem pásu po tomhle nahození, který Štěpánek nespracoval. Obránci čekali, že ten puk bude za branku a vypadalo to všechno úplně v klidu a Petrel jediný sledoval ten odražený puk a dojel si k němu. Vidíte, že Štěpánkovi se nepodařilo zprotit po nahození v lapačce a pak nebyl úplně přesně postavený proti té střele z poměrně ostrého úhlu.
dívá se brněnské publikum, ale pozor na další šanci soupeře. Štěpánek našel si celou Sederholma a teď znovu rozkurážený Jane Pessonen v klinči, tentokrát s Petrem Čáslavou. Tak Čáslavu v trestní rejstřík, nikoliv tedy jeho vinou, se poněkud rozšíří dnes v Brně. Teď jednoznačně Pessonen pokračoval v celé té akci, protože Čáslava, podívejte se, teď ho otlačí a s pomocí Petra Nedvěda zlikviduje vezmo do kravaty, celkem pohoda, ale Pessonen si to nenechal líbit. Okamžitě vytah levou rukavici do obličeje Petra Čáslavy a byla z toho docela zajímavá rozmíška, kde i čárový rozhodčí utržil svůj díl. Menpe a Menpe dává gól. Štěpánek měl úplně zakrytý výhled a Mikko Menpe využívá přesilovku a v čase 31:03 vyrovnává na 2-2. Tomas Kiskinen tam výborně pracoval při Štěpánkem, takže Štěpánek měl zakrytý výhled ve chvíli, kdy Mikko Menpe natál k té parádní střele. Nutno dodat, že se do té střely zápěstím pořádně opřel. Ale byla důležitá křižná přihrávka, ten měl Mempe trochu prostoru. A vidíte, že Štěpánek reagoval prostě možná, jestli tam nebyla nějaká drobná teč. Ne, vypadá, že ten puk proletěl čistě, ale Kiskinen tam opravdu výborně clonil těsně před Štěpánkem. Koukal Hemský okamžitě po vůli. Ký. Nedvěd, Plekanec, tak to je speciální přesilovková formace Hemský. Který vymyslel tu pěknou přihrávku a potom zkusil překvapit Vehanena. Opakované boli Plekanec vyhrál, ale nevyhodil. Štěpánek dává pozor, ale stále není Kotouč pod kontrolou, nakonec vyklouzal těsně vedle brány. Ale pozor na tu situaci, výborně Plekanec. Niko Koivu. Jussi Jokinen. A znovu Jussi Jokinen, ještě Niko Koivu. Svižná kombinace Finů, naštěstí nezakončená střelou. Koukal, před brankou je Hemský, ještě koukal. Hemský, nakládalová nabídka, ještě Hemský. Ale ten nebude pálit jen tak z Bůh darma. Střela Nedvěda, Blaťák, Blaťáková střela a Beharem. Hemský může zaútočit a nabízí se mu Plekanec. Hemský a tenkrát šanci. Němec. Němcovo nahození. Novotný dobře clonil. Na modré čáře je Putlák a Vehanen připraven. Poslední dvě minuty třetí třetiny. Pozor na tuhle situaci, Kontiola byl úplně volný před Štěpánkem. Finové v akci a pozor na tu situaci, Štěpánek teď měl i. Navíc může velmi vážně rozhodovat. A teď je tu šance pro Hemského. Už se zdálo, že to na Novotného projde. A teď Sinarva na druhé straně. A je to gól. Finové vítězí v tomhle zápase díky úspěšnému přečíslení 3-2, které využil Tuomas Kiskinen v čase 63:27. Kiskinen působil možná nejživěji z Finů, jakoby bojoval ještě o nominaci, přece jen také není úplně jisté, že zrovna on se objeví v první formaci Finů a teď si to tak hezky sečetl a podtrhl ten dobrý výkon, z celou úhlu překonal Štěpánka v přečíslení 3-2. Nic nevymýšlel, dostal tu přihrávku do křídla. Dobře našlápl tého hráče na středu hřiště a našel tu skulinku nad levým ramenem našeho golmana. Kiskinen tak ještě víc zamotal situaci v tabulce Evropské hokejové tour. Trochu víc samozřejmě napoví večerní zápas mezi Švédskem a Ruskem tady.